Šikana. Opravdu odpudivý, nežádoucí a žel příliš častý sociálně patologický jev. Ve škole i mimo školu, kdo jste ji zažili, jak zblízka nebo osobně, tak mi jistě dáte za pravdu. Snad právě proto se na ní učitelé i budoucí učitelé připravují. Učí se jí rozpoznávat, učí se jí předcházet, učí se jí řešit. Já teď nenabízím nějaké vyčerpávající pojednání tohoto problému, ale chtěl bych upoutat vaši pozornost na jeden, teď nevím, jak to nazvat, psychologický nebo filozofický, morální, antropologický, prostě na jeden průvodní jev, který téměř každou šikanu doprovází. A totiž, je-li agresor, jo, bully, přestižen, odhalen, dopaden, obviněn a konfrontován, tak téměř nikdy spontánně nepřiznává vinu. Naopak dělá to, co je asi přirozené nám všem, když jsme nějak přestiženi při něčem nekalém, že tu svou vinu nějak od sebe odháníme, nějaký relativizujeme, přenášíme, svádíme na něco nebo na někoho jiného. Strůjce šikany, agresor, nejčastěji svádí vinu na oběť. Nějak se o to říkala, provokovala, vyzývala, jednoduše může si za to sama. A abych nemluvil jenom teoreticky, dám příklad. Možná jste zaznamenali, že minulý týden uskutečnil jistý slavný americký moderátor jménem Tucker Carlson něco jako rozhovor s Vladimírem Putinem. Zajel za ním do Kremlu a povídali si. A během toho rozhovoru zazněla nevyhnutelná a asi předvídatelná otázka, proč ta válka na Ukrajině. A Vladimír Putin moderátorovi odpověděl, já to nebudu rozebírat celé, ale zaznělo tam v jeden okamžik, že když Hitler napadl Polsko a tím rozpoutal druhou světovou válku, takže si za to Polsko mohlo samo. Šlo tam tenkrát o nějaké územní nároky v příhraničí, něco jako u nás Sudety, ale Poláci se spěčovali a Hitler tedy neměl na vybranou. Můžou si za to bratři Poláci sami. Přátelé, šikana je vážně problém. A já to tedy řeknu ještě jednou. Může to znít triviálně, ale vypadá to, že je třeba to říkat nahlas. Každé řešení šikany musí počítat s tím, že strůjce, agresor, obvykle nepřiznává vinu, ale naopak ji svádí na svou oběť. Pardon, ještě dodatek. Teď to tady čtu. Navalnej si za to mohl taky sám, že?